Bylo nebylo, z nebe spadnul kluk. V jedné ruce měl kladivo a ve druhé luk. Nebo to byla mušketa? Možná dokonce puška. Sam já to ale popletá. Tohle bude krapet fuška. Jsou totiž hry, kde je všechno jasné. Vypadají jedna jako druhá a tím to taky hasne. Jenže potom přijde titul, kde jsou věci od pohledu jinak, jak si jistě všimnul pozornější divák. Co na tom, že v jádru je Bastion něco jako Diablo? Ostatně i tohle už vás asi taky napadlo, když přece obsah, vycházející z tradice, může nést forma, která boří hranice. The calamity took everybody after all. Kids sees a plain, frozen faces all around. Hra začíná ve chvíli, kdy takzvaná kalamita rozlámala svět. No a vaším úkolem je, ku podivu, všechno vrátit zpět. Vysoko v mracích tuplují oblasti, které je potřeba vyčistit od pastí a najít cestu k dílům základny, bez které by byl hrdina bezradný. V roli válečníka útlého věku dáváte průchod jeho vzteku skrze arzenál různých zbraní, no tak jaké pak s tím medle hraní. Catches up with the kid. Hardly had a moment's rest since all this started. Je jenom na vás, čím se bude chlapec bít, komu nastaví ostří, komu štít, zvládá boj na blízko, zvládá boj na dálku. No a nepřátelé, ti mu nestrpí žádnou zahálku. Útočí v zástupech, anebo sami, někdy jsou velicí a jindy malí. Dokážou létat a plivat síru, ale náš hrdina ten nestrácí víru. Žene ho touhá postoupit dál a získat všechno, co si kdy přál. Budou to lektvary, poklady nebo snad lepší meč? Schválně se zeptáme, co na to vypravěč. Folks used to make pilgrimage here to pay their respects to Pith, the bull. Well, the gods are long gone now, and the Orchard Core is long gone too. Hlas, který jste slyšeli, a nemyslím ten můj, ten vám tu nikdy neřekne stůj. Ať už jste libovolného ražení, pospíchá v patách chlapcově tažení a bryskně ho glosuje trefnými střípky, zatímco scénář spřádá své nitky, ze kterých časem naváže celky příběhu velice solidní délky. A ten, když chytne, tak vás už nepustí, dokud nezvíte, jak vlastně vyústí. Shame old Gertrude can't float like when he was a young fella. Krajina hýří pestrými barvami, hudba vás líbými tóny omámí, ale hra nabízí výzvu, která si nezadá s peckami, co hráli jsme za mlada. I proto dnes lovíme z balíčku spokojenou buclatou osmičku. A modří? Modří už vědí, která bije, že Bastion, to je poezie. I dig my home, you build a wall. Who else could have survived the calamity?